Tak jo, tak já si myslím, že můžeme pomalu začít a v téhle místnosti opět, necelé 2 minutky do startu další přednášky. Jak už jsem říkal, blížíme se pomalu závěru open sourceového tracku, takže následující přednáška bude od Tomáše Vondry o tom, kam kráčí PostgreSQL. Zároveň pak budeme mít ještě poslední přednášku, takže nikam neutíkejte od Josefa Jebavého o Podmenu. A to bude úplný konec letošního OpenAltu, který si myslím, že se velmi dobře vydařil. A já teď předám slovo přímo Tomášovi Vondrovi s jeho prezentací. Tak pěkný nedělní odpoledne. Já doufám, že teda neskazím dojem z letošního OpenAltu, že se bude dát říct, že se vydařil i po mojí přednášce. Já vás tady nebudu zdržovat a trápit nějakýma dlouhýma řečma o sobě. Asi to nejdůležitější, co o mně v kontextu téhle přednášky potřebujete vědět, je, že se nějakých 20 let pohybuju v Postgresové komunitě. Posledních několik let jsem i jako committer a kontributor do Postgresu, takže troufám si říct, že o tom vývoji Postgresu něco málo vím. A aktuálně teda pracuji pro firmu EDB. Nicméně to, co bych tady chtěl říct, já tradičně mívám jako přednášky o tom, jaký nový featurey jsou v Postgresu a případně technické přednášky o konkrétních fičurách, ale letos jsem si řekl, že zkusím navrhnout přednášku, která se dívá spíš jako trochu do budoucnosti a soustředí se na to, kam Postgres jakoby kráčí jako projekt, ať už po té jako komunitní nebo komerční větvi. A z tohohle, a pardon, musím tak překrout. Tak. Takže taková stručná agenda na dnešek, na to, čemu bych se tady chtěl trochu věnovat, tak je něco málo o historii toho projektu a o tom, proč ta komunita funguje tak, jak funguje, jak komunita a ekosystém okolo Postgresu vlastně vypadá. A potom bych se chtěl věnovat nějakým konkrétním, řekněme, takový jako moonshot projektům, který budou ovlivňovat Postgres v těch následujících několika releasech. Čili jako není to jenom o Postgresu 15, který by měl vyjít příští rok v tom jednoročním release cyklu, ale možná jako i v těch dalších releasech, pokud ten vývoj půjde dobře. A je to spíš o nějakém jako směřování toho Postgresu a snaha vysvětlit, proč se to vyvíjí tak, jak se to vyvíjí. Já budu jako sledovat tady na druhém laptopu tu diskuzi, nebo tak pokud budete chtít, tak můžete pokládat otázky. Neočekávejte od té dnešní přednášky, že byste se dozvěděli, jak napsat nějaký konkrétní SQL příkazy a podobně. Je to, říkám, spíš jakoby o dlouhodobějším vývoji Postgresu. To, co bych tady chtěl říct, je, že sice pracuji ve firmě, která se zabývá Postgresem, ale jako všechno to, co tady budu prezentovat, jsou čistě jako moje osobní názory, můžu se plést. Dost bych se vsadil, že někteří další členové, ať už zaměstnanci firmy nebo některý z těch jiných firm, nebo obecně členové komunity na to budou mít třeba dost jiný názor. Takže to berte trochu s rezervou to, co vám tady budu povídat. Je to samozřejmě můj osobní pohled na věc. No, co se týká historie, tak myslím si, že hodně z toho, o čem tady budu mluvit, tak je daný prostě tím, jak Postgres vzniknul a jak se vlastně ta komunita okolo něj utvořila. Vlastně je to relační databáze, která vznikla jako výzkumný projekt na univerzitě v Berkeley, kde vzniklo spousta zajímavých věcí, jako od LSD přes BSD, tak i prostě Postgres, který díky tomu má nějakou BSD licenci. A v roce 1995 po ukončení toho výzkumního projektu se z ní stal, vlastně po opuštění toho vývojového výzkumního projektu,
se z ní stal open source a nešlo to vlastně takovou tou standardní cestou komercializace, kdy některý ty studenti, kteří na tom pracují, že by jako založili firmu a začali na tom pracovat, ale skutečně převzala to jako úplně jiná skupina lidí, takže vlastně kolem toho nevznikla jedna dominantní firma. A to je jako něco, co se hodně liší od jiných open source projektů, kde jako je to dominovaný jednou nebo malou skupinou firem. Prostě kolem Postgresu se vznikla skupina mnoha firem, kde všechny zaměstnávají vývojáře na Postgresu. Většina těch firem zaměstnává i, nebo část těch firem zaměstnává i komitry a obecně v komunitě hodně kladený důraz na, na to, aby jedna ta firma jako nepřevládla. Jo. Takže přesně v core týmu nemůžou být víc jak dva lidi z jedné firmy a nebo víc jak polovina členů z jedné firmy a tak dál. A je tam velký důraz na kontinuitu, na to prostě, aby ta komunita mohla ten projekt udržovat, na zpětnou kompatibilitu, ale současně je tam dědictví toho výzkumního projektu, který se hodně zaměřoval na rozšiřitelnost toho projektu, na rozšiřitelnost té databáze a na jakousi flexibilitu. A uvidíme, že to je něco, co se dneska v Postgresu hrozně využívá tím, jak se jako na Postgresu stavějí různý komerční produkty. No. Kdybych to měl dneska říct, jak vypadá ta komunita kolem Postgresu, tak je nějaký prostě open source projekt, který je hostovaný na postgresql.org a tam se děje prostě drtivá většina vývoje. Vlastně děje se tam veškerý open source vývoj a potom každá ta firma, která se kolem toho pohybuje, já jsem tady zaznamenal znázorně některý ty hlavní asi, nebo ty, který mě jako napadly, od různých cloudových providerů přes EDB, pro kterou pracuju, nebo Crunchy Data, což je další jako důležitá firma v Americe, a přes nějaké jako další odnože Postgresu, na kterých se podílí vlastně Fujitsu, NTT, Dell EMC, ty vlastní dneska Greenplum databázy, což je jako distribuovaná databáze postavená na Postgresu a tak dál. To, co je tady důležitý, je, že vlastně všechny ty šipky jsou jako oboustranný. Vlastně, že je to tak, že ty firmy jenom nejenom berou z toho Postgresu, ale současně vlastně ho pořád vylepšujou a přispívají zpátky. Vlastně, u některých těch firm je to jako výraznější, u některých je to méně výrazný, ale tahle ta zpětná vazba tam je. Čili to není tak, jako že by se postavil nějaký privátní fork a nazdar, ale je snaha udržet ten PostgreSQL, ten Postgres open source jako nějaký základ společný, který poskytuje infrastrukturu k tomu, aby ty jednotlivé firmy mohly dělat různé zajímavé věci. Architektonicky je Postgres jako hodně tradiční, je to taková jako general purpose databáze, takže vlastně pro každý specifický use case asi najdete jako lepší databázy, vlastně najdete lepší OLAP systém, najdete lepší OLTP systém a tak dál. Postgres je jako pěkný v tom, že je to jako hrozně flexibilní a vlastně všechno umí tak jako plus minus dobře a i rozšiřitelné. To byla jako jedna ze základních vlastností, které zkoumali na Berkeley, to byla jako rozšiřitelnost přes různý vlastní datový typy, takže jako já sám jako jsem naprogramoval asi 10 datových typů s různýma vlastnostma. Jsou na GitHubu, jsou tam různý sofistikované indexy, můžete do toho prostě implementovat různý pluginy a tak dál. A obecně ta filozofie Postgresu je taková, že je snaha nedrátovat všechno do té vlastní databáze, ale navrhovat to přes nějaké jako API, které jsou právě potom jako využitelné, pokud možno bez nutnosti psát nějaké jako velké forky. Ta architektura je jako velmi tradiční, prostě máte nějaký standardní storage, můžou to být klasické disky, záleží na tom, jak máte postavené to své prostředí. Postgres hodně spoléhá na
bufferovaný I.O., to znamená, že využívá to tu page cache, která je udržovaná kernelem. Já tady budu mluvit primárně o Linuxu nebo o Unixových systémech. Na Windows je to trošku jako jinak, ale hodně se spoléhá prostě na to cacheování zabudovaný do operačního systému. A pak je tam nějaká menší vlastně databázová cache, která je udržovaná přímo Postgresem. A to jsou ty takzvaný shared buffers. No. Klasicky je to daleko menší prostě než ta page cache udržovaná operačním systémem. No a nad tím jsou potom nějaké jako procesy, kdy když se připojíte k Postgresu, tak ono vám to vytvoří samostatný proces, který se stará jenom o tu vaší konexi. A z toho potom plynou nějaké jako architektonické problémy nebo problémy s velkým počtem konexí, o kterých budu trošku jako mluvit u jednoho z těch projektů. Ale tohle je takový jako velice zjednodušený pohled na Postgres. No a jak jsem řekl, tak prostě je Postgres jako komunitní databáze, to bude určitě dál pokračovat a pokud potřebujete prostě si nainstalovat něco anebo provozovat databázy na svých vlastních serverech a stačí vám jedna instance nebo prostě jeden master nebo jedna primární databáze a potom několik replik, tak tohle to bude fungovat dál. Ale potom vznikají různý prostě forky, které já jsem tady rozdělil zhruba do třech kategorií. Chtěl bych jako říct, že jako nikdo nechce z těch vývojářů udržovat vlastní fork. Jo, to je tak jako, když budete mluvit se všema těma firmama nebo se všema těma vývojářema, tak vývoj softwaru je jako hrozně kreativní věc a ve chvíli, kdy jako máte tu vlastní feature vyvinutou, tak už se o ní jako nechcete starat. Jo? Prostě nechcete do nekonečna jí meržovat s těma změnama, které jsou v upstreamu, v té komunitní verzi, ale to, co všichni ty vývojáři chtějí, tak je dostat ty svoje změny prostě do toho upstreamu, aby se o to nemuseli starat a nemuseli furt rebaseovat a dělat tyhle ty dost jako nudné a otravné věci, ale chtějí vyvíjet že, nějakou další kreativní věc. Takže nikdo jako nechce udržovat invazivní forky. A Postgres, ačkoliv je jako hodně fork friendly, tak je tak jako moje zkušenost, že všechny ty forky se snaží jako zpátky dostávat co nejvíc těch infrastrukturních věcí do Postgresu a těch forků, který skutečně jako dlouhodobě přežívají, je relativně málo. No, takový první je jako typ forků, který v Postgresovém světě vznikají, tak jsou takzvané on-premise forky, kde vlastně každá firma má nějaký svůj fork minimální tý komunitní verze. My jsme to taky dělali a děláme do dneška, protože Postgres má jednoletý release cyklus a když prostě potřebujete zákazníkům dodat nějaký jako bug fix nebo nějakou novou feature, za kterou oni si jako zaplatili a zasponzorovali vlastně ten vývoj, tak jim prostě uděláte ten fork a pak to dostanete během toho roku, na což oni nechtějí čekat, tak během toho roku to dostanete do upstream. Některé ty forky jsou jenom prostě přebalený Postgres s tím, že se k tomu přidají nějaký další extenze a tak dále. Tohle to dělají všechny firmy. Jsou tam minimální změny oproti upstreamu a postupně se ty změny vlastně jedna k jedný dostávají do upstreamu. Druhý takový typ forku je jako database as a service, klasický příklad je nějaký RDS z Amazonu, což je jako víceméně plus minus čistý Postgres, akorát ho spravuje někdo další. Jsou tam nějaký minimální změny, které umožňují provozovat Postgres na té konkrétní platformě, ale nikdo jako do toho nějaký další změny, že by se tam přidávali další typy SQL příkazů a podobně, jako to tam nikdo dělat nebude. Jsou tam maximálně nějaký peče, který integrují líp ten Postgres s tím konkrétním prostředím. 92% těch vylepšení, které dávají smysl, tak se vrací prostě komunitě. A ten zbytek jsou prostě nějaký jako skutečně specifický pro peče pro to prostředí, který do komunity jako posílat nemá smysl. Takže tohle je jako druhý typ. A pak jsou nějaký cloud native forky, což je, myslím si, poměrně nová věc, což je jako hodně modifikovaný Postgres,
je to hodně jako opinionated, vlastně každá ta firma má svoji představu, co znamená cloud native. Rozhodně to není jenom, jako, že byste jako vzali Postgres a nainstalovali ho na instanci, ale objevují se firmy, které úplně předělávají storage model, takže třeba Zenith Labs je něco, je novinka, kdy jako se snaží vyvinout něco jako Amazon Aurora. Případně jsou to jako invazivní změny, kde úplně mění, jak funguje třeba replikace. Takže třeba BDR zavádí multimaster a tak dále. Tyhle ty specifické změny zůstanou ve forcích. Jo. Prostě nemyslím si, že by ty finální produkty se postupně zamergovaly kompletně do Postgresu. A to je prostě z toho daného, daný dvěma věcma. Za prvý je to nějaká competitive advantage pro tu firmu. Samozřejmě snaží se to vyvinout a prodat, jo. A druhá věc je, že je to často jako tím, že je to hodně opinionated, tak je to vlastně jako omezující pro ty ostatní uživatele. Vlastně nemůžete všem uživatelům předepsat, že když teda replikaci, tak multimaster, stačí jim prostě nějaký jiný model replikační. Ale je snaha i tady z těch forků vydestilovat nějaké jako infrastrukturu plus nějaký API, který se dá zahrnout do té komunitní verze. Abych dal jako příklad, tak u nás vyvíjí to BDR, což je jako bidirectional replication, multimaster, založený na logické replikaci. A hrozně moc z těch věcí, které jsme vyvinuli v rámci toho projektu, tak se dostalo přímo do komunity. Vlastně jsou to nějaké jako replikace transakcí, které ještě nebyly komitované, a replikace velkých transakcí během té doby, kdy se jako vytváří a podobně. Spousta věcí, které se týkají foreign data wrappers, partitioningu a paralelismu, se tak jako vyvíjí, protože tyhle ty specializované řešení ho potřebují. Takže postupně se jako ta infrastruktura se dostane do té komunitní verze a to je hrozně prospěšný, protože to vlastně jiným firmám umožňuje vyvíjet vlastní řešení, které se třeba jako liší od toho, co jsme vyvinuli my, vlastně řeší to třeba jiný use case. No. A tohle jsou takové jako základní tlaky nebo základní zdroje, odkud vznikají patche pro Postgres. Jo. Takových těch patchů, že si jako někdo řekne, že já dneska tady naprogramuju prostě tuhle tu feature, protože se mi chce, tak myslím si, že jich je existují, ale rozhodně převládají takový ty patche, který řeší problém, který mají konkrétní zákazníci nebo po kterých je poptávka v komunitě a je ochotný to někdo třeba zasponzorovat, ať už přímo nebo nepřímo. No a když se podíváte na vývoj Postgresu, tak vlastně všechny ty patche, který se vyvíjí, tak jsou trackovaný v takové aplikaci, který říká commit fest aplikace. Postgres vlastně funguje tak, že nebo ten vývoj funguje v měsíčních cyklech, kdy jako měsíc se vyvíjí a dělá se review na patche, který třeba poslal někdo z jiné firmy a tak dál a komituje se to do zdrojáků. A pak je jakoby měsíc jako přestávka, během který je čas na nějaké jako větší změny, vylepšení těch patchů, tak, aby to bylo připravené na review v tom dalším cyklu. Vlastně takový jako dlouhý sprinty, řekněme. Tam můžete se podívat tady na tom URL na všechny ty patche. Když se jako se dneska tam podívám, tak už jsou tam otevřený vlastně commit festy i do budoucna. Ten aktuální listopadový vidíte, že je in progress. A když jako se do něj podívám, tak tady jako hned na začátku té stránky, tak je nějaká statistika základní o tom, kolik jako je patchů. A ty patche jsou nějak ještě rozdělené do kategorií a tak dál, ale vidíte, že v tom současném commit festu je nějakých jako 300 patchů, z nichž některý jsou jako skutečně velký.
můžou to být jako změny, kde ten div má několik stovek kilobajtů a podobně, nebo je to prostě hromada změn, které na sobě závisí. A já tady v těch dalších, já nevím, 15-20 minutách bych se věnoval několika z těch základních, jo, z těch projektům, který nejsou jako jednoduchý bugfixy, nebo nejsou to jednoduchý projekt změny, kdy se tam přidává nějaká option do utility a podobně, ale skutečně jsou to patche, který můžou ovlivnit to, jak Postgres bude fungovat do budoucna. Já jsem je rozdělal zhruba do takových 4 nebo 5 kategorií. První se týká jako storage, což je jako ta nejnižší vrstva, vlastně to, jakým způsobem se ukládají data do těch souborů. Potom něco, čemu se říká connection pooling, jako se říká, jakým způsobem Postgres manažuje spojení. A pak samozřejmě se to týká shardingu, logické replikace a částečně failover při vysoké dostupnosti. No. Tak. Ten první projekt, který je teď asi jako nejžavější, tak je asynchronní a direct IO. Já jsem, když jsem ukazoval tu základní architekturu, když vypadá takhle, tak jsem mluvil o tom, že Postgres hrozně moc spoléhá na kešování dat, který se čtou z disku a který provádí ten operační systém v té takzvané page cache. A různý jiný databáze to prostě řeší úplně jinak, ty vlastně tu page cache jakoby vůbec nemají a používají něco, čemu se říká Direct IO, vlastně načítají si ty data z disku přímo do toho, do té databázové cache, což je ten ty shared buffers. Což má jako výhody, protože ta databáze si může líp kontrolovat prostě, jaký přesně dělá IO a v jakém pořadí a to samý při zápisech i při čtení samozřejmě. Při tom čtení je to víceméně jedno, ale při tom zápisu to dělá velký rozdíly. Postgres tohleto z historických důvodů nebo prostě z čistě praktických důvodů v minulosti nedělal, prostě spoléhal na to, co dělá operační systém. Jeden takový důvod je, že prostě nebyli lidi, kteří by to programovali. Jo. Ve chvíli, kdy se jako spolehnete na něco, co plus minus funguje, můžete se soustředit na věci, které považujete za důležitější, což byly u Postgresu bylo vždycky hrozně moc věcí, které se dají řešit. A tohle to byla velká investice času vývojářů, která prostě nevycházela jako efektivně. Nevycházela efektivně i proto, že Postgres podporuje hrozně moc platform, nejenom jako Linux, různý varianty Linuxu, ale podporuje hromadu dalších Unixových systémů, včetně takových jako už starých dneska platform, jako je AIX, HP Unix, prostě IRIX a takovýhle věci. O různých jako variantách MacOSu a Windows a tak dále jako ani nemluvě. A který kdysi dávno byly samozřejmě daleko jako důležitější, ale na všech těch platformách vlastně to Direct IO a to asynchronní IO zejména teda funguje úplně jako jinak. No, prostě to, co funguje prostě na jedné platformě, tak je to hrozně těžko přenositelný na jiné platformy. A i když jako to náhodou třeba má stejný interface, tak to, co je jako rychlý na jedné platformě, je hrozně pomalý na druhé platformě a tak dále. Takže prostě nebylo jako efektivní se na to Direct IO soustředit. No ale dneska jsme se dostali do stavu, kdy spousta těch jiných vývojových úkolů už byla jako vyřešená a prostě asynchronní IO pro některé použití je prostě nutnost. Takže aktuálně se tohle to vyvíjí, pracuje na tom asi jeden z těch nejvíc top vývojářů v Postgresové komunitě, Andres Freund, který pracuje vlastně pro Microsoft dneska.
a s dalšíma vývojářema, jako je Thomas Munro a tak dál, tak prostě na tohleto docela do toho jako šlapou a vypadá to, že minimálně v Postgresu 15 by se nějaký základní vylepšení měly objevit. To znamená, jako Postgres bude možný provozovat i v tom buffered módu, i s možností asynchronního Direct.io minimálně na některých platformách, který evidentně, že jo, pro Microsoft jsou důležitý, že jinak oni by to jako nesponzorovali. Tak, to je tohleto, jak jsem říkal, takhle vypadá vlastně ta standardní architektura Postgresu s buffered IO. Ve chvíli, kdy se odstraní ta page cache, tak zbývá daleko víc místa na ty shared buffers a většina těch dat bude cacheovaná v těch shared buffers, což ale znamená, že se musí jako hodně upravit i některé bottlenecky ve správě té databázové cache, protože najednou ji vlastně máte třeba 10x větší, že jo? Tak ty overheady, které předtím byly zanedbatelné, tak najednou jsou jako hrozně vidět. Čili to zahrnuje i spoustu optimalizací v tom kódu, který se netýká přímo IO, co je jako zajímavý. Tak. Když už jsem se bavil o té storage, o formátech, nebo o tom, jak se přistupuje k disku, tak upozorňuji, že to je pořád přístup přes file systémy, nejsou to raw devices. Jo. To se často jako lidi pletou, takže pořád se bude používat prostě jako ext4 nebo XFS, nebo prostě jaký máte oblíbený souborový systém, akorát se prostě nebude do toho lézt přes tu kernelovou cache. A když jsem se teda bavil o storage, tak nemůžu nezmínit něco, čemu se jako třeba v MySQL říká storage engines, jsou různý formáty těch datových souborů. Postgres ukládá ty data do 8-kilobajtových stránek a ukládá je po řádcích. No a což jako funguje velice dobře pro OLTP, už je to horší pro analytické dotazy, v podstatě to jako neumožňuje nějakou jako pokročilejší kompresi nebo prostě pokročilejší módy komprese. Má to jako různý velmi negativní dopady na efektivitu na procesoru a tak dál. Prostě hodně se tam jako zneužívají ty cache nebo nedaří se využívat cache na procesorech jako třeba u sloupcových storage. Takže byla snaha umožnit alternativní formáty, takže se vyvinulo jakýsi interní API a pracovalo se na dvou různých alternativních formátech těch datových souborů s tím, že prostě ten, kdo potřebuje nějaký optimalizovanější nebo lepší formát, tak na to bude v budoucnu moc přepnout. Ten první byl Zheap, což je jako jiná implementace RowStoreu, která řeší některé nepříjemnosti, na které se přišlo postupem času v tom současném. A pak se vyvíjelo něco, čemu se říká Zstore, taková jako slovní hříčka samozřejmě, ale v principu to byl jako column store, který rozkládá ty řádky na sloupce a ukládá to prostě jako jinak s tím, že to umožňuje lepší kompresi a umožňuje to čtení jenom vybraných sloupců, ne vždycky celých řádek a tak dále. Tady se ten vývoj trošku jako zaseknul, bohužel. Ukazuje se, že prostě předrátovat ten storage engine není tak jednoduchý. My máme nějaký jako interní API, který separuje ten formát, nicméně ten vývoj těch konkrétních storage engineů jako teď moc nepokračuje nebo se nehýbe viditelně kupředu. A je to jenom prostě důkaz toho, jak ty vrstvy v databázích spolu jako velmi souvisí. Jo. Prostě když vy předěláte storage,
tak pokud to chcete skutečně jako efektivně využívat, platí zejména pro ten Column Store, tak je potřeba upravit i exekutor. A to už prostě byla jako tak složitá věc, že se to v tu chvíli těm vývojářům jakoby nevyplatilo a začali dělat třeba jako na jiných věcech. Takže já doufám, že se tohle to zase rozeběhne a že třeba jako asi ne v Postgresu 15, protože to je na to už jako pozdě, ale třeba v Postgresu 16 nebo tak se nějaký tyhle ty vylepšení objeví. Tak. Naopak to, na čem se teď jako hodně pracuje, tak je Transparent Data Encryption, což v původně to bylo míněný jako takový jednoduchá alternativa k tomu, k full disencryption pro situace, kdy to nebylo možné použít. Vy, když jako budete chtít šifrovat data at rest, tak v Linuxu prostě máte jednoduchou možnost prostě udělat nějaký lux, jo, prostě šifrovat to na úrovni toho souborového systému a ve chvíli, kdyby vám někdo ukradl disk nebo prostě ukradl nějaký jako snapshot nebo něco takového, tak je to chráněný. Bohužel jako čím dál víc se používají různý sdílený prostředí, kde prostě k tomu souborovému systému na této úrovni jako nemáte přístup a byla snaha zabudovat šifrování přímo jakoby do Postgresu, tak aby ty data, které už se zapisují na ten do toho souborového systému, aby už v tu chvíli byly šifrovány. A samozřejmě šifrování víme, že když jako si to dělají vývojáři sami, tak to jako špatně dopadá, takže je snaha udělat to pořádně. Vyžaduje to nějaký jako key management sofistikovaný a potřebuje to jako přesně vydefinovat, jaký jsou ty útoční attack vectors nebo vlastně attack scenarios, který vy potřebujete jako chcete řešit, že? Abyste se jako nesnažili vyřešit všechno a pak se neukázalo, že jste nevyřešili nic. Takže aktuálně jsou nějaký peče, který řeší, který to implementují a teď se diskutuje o tom, jakou šifrovací metodu a jaký to má přesně nároky a tak dál. Jestli se použije jako XCS, který je ten default pro Vluxu a podobné věci. No, takže pokud byste jako, pokud vás zajímá šifrování a chcete jako se trošku podílet na vývoji Postgresu, tak tady leto je ideální téma, protože se tam řeší jako jak se musí měnit jako různý parametry toho šifrování při opakovaném šifrování bloku a podobně. A současně se tam řeší nějaký složitější use casey, kdy už to jde vlastně za rámec toho původního data at rest, ale už se tam řeší, jestli by to nešlo používat i pro nějaké jako sofistikovanější architektury šifrovací. Tak. Tohle to si myslím, to doufám si tvrdit, že pokud ten vývoj půjde jako teď, tak v Postgresu 15 bude nějaká základní verze s tím, že třeba Postgres 16 bude mít nějaký další ty sofistikovanější možnosti, jak šifrovat data. No. Když se posunu trošku od té storage vrstvy a posunu se jako nahoru k tomu, jak se dotazy plánujou a jak se distribuují data na víc strojů, že ve chvíli, kdy potřebujete škálovat na už vám nestačí ten největší server, který můžete koupit, ale potřebujete prostě škálovat, tak standardní řešení je sharding. Bohužel tady se projevuje taková jako architektura nebo ta filozofie Postgresu, že vlastně spíš se poskytuje infrastruktura pro vlastní řešení, než že by se poskytovala built-in řešení. Jo. Takže z minulosti existují různý zbastlený řešení, kdy už třeba Skype, kdy v době, kdy běžel a možná ještě běží pořád na Postgresu, tak vlastně si napsali vlastní shardovací systém, který se jmenuje PL Proxy,
je velmi specifický, ale stále vlastně neexistuje to, že byste si mohli nainstalovat Postgres a říct, jako šarduj mi to tady na ty mašiny podle tady toho klíče, podle pravidla. Na to pořád je potřeba nějaký další řešení. Jo. Všechny ty řešení, abych jmenoval dvě, tak prostě dneska je Situs nebo Timescale. To jsou vlastně šardovací řešení, kde Situs je spíš jako OLTP a Timescale je zaměřený třeba jako na časové řady. Jo. Tak všechny ty řešení jsou založené na partitioningu a foreign data wrappers. Foreign data wrappers je jenom jako způsob, jak do Postgresu dostat data z jiných datových zdrojů, takže vlastně nemáte uložení lokálně, ale je to vlastně jenom konexe na jinou databázi a vy na ní můžete pouštět jako dotazy. Takže vlastně tady z těch dalších produktů vlastně do Postgresu pořád plynou vylepšení, které se týkají partitioningu a foreign data wrappers. Učíme se prostě, jak dělat batching operací, což se teďka objevilo v Postgresu 14, nebo jak provádět asynchronní exekuci ve chvíli, kdy potřebuju pracovat s víc těma shardama. Učíme se, nebo vylepšujeme prostě plánování tak, aby se co nejvíc operací provádělo, ne tím, že se stáhnou všechny data na ten jeden uzel, na ten jeden node, ale aby se to jako distribuovalo, ta práce na ty uzly přímo k datům a tak dál. A tady jako se trvalý inkrementální vývoj, když se podíváte do té commit fest aplikace, tak tam uvidíte hromadu patchů, které se týkají partitioningu, foreign data wrappers a takovýhle věcí. A to ve finále všechno přispívá vlastně k rozvoji tady těch jako shardovacích řešení. Týká se to samozřejmě i takových věcí jako logická replikace, které se používají na replikaci dat na ty uzly a podobně. Tak. Čím jsem se dostal vlastně k tomu dalšímu tématu pěkně, což je logická replikace. Postgres dlouhou dobu vůbec žádnou replikaci neměl, ani fyzickou, ani logickou. Potom ve verzi 9, tuším, dostal fyzickou replikaci, která se dá použít na to, abyste měli jeden uzel na zápis a potom několik jako read-only replik, na který se v případě výpadku dá jako přepnout, jo, nebo se na nich dají vyhodnocovat dotazy nebo operace, které nepotřebují zapisovat data. To je super na vysokou dostupnost, ale neumožňuje to vyvíjení takových věcí, jako je multimaster. No, vlastně ve chvíli, kdy potřebujete víc instancí, které potřebují přijímat zápisy a pak si nějak jako vyměňovat data, tak tomu bohužel to nestačí. A současně ve chvíli, kdy jako, vždycky je to jedna k jedné kopie. Vlastně nemůžete mít jako fyzickou repliku, která obsahuje jenom podmnožinu dat. Jo. A jsou tam různý další omezení, musí to být všechno stejný verze přesně a tak dál. Takže postupně se vyvinula logická replikace, která vlastně jako dekóduje ty data z transakčního logu a umožňuje potom na nich dělat nějaké jako složitější operace, takže se to dá zapisovat vlastně do jiných verzí. Dá se vybírat jako sloupec, třeba jenom, že chcete replikovat část tabulky a podobně. A na tomhle tom jako staví i další některé privátní projekty, které právě dělají multimaster řešení, že jako u nás se vyvíjí ten PDR projekt, což je jako multimaster zaměřený na geograficky distribuované databáze a podobně. A současně umožňuje jako replikovat data, řešit konflikty mezi těma instancemi a podobně. A spousta těch patchů, které tady z toho projektu vyplynuly, tak se dneska řeší přímo jako v komunitní verzi. Dneska jsou tam patche prostě na filtrování sloupců řádek, abyste mohli si vybírat jenom jako co přesně se bude replikovat do jiné instance a podobně. A řeší se prostě různý optimalizace, aby se umělo
líp využívat třeba těch replik. Takže myslím si, že jako logická replikace a umožní ty věci, které se vyvíjí v komunitní verzi, tak umožní velmi různorodý přístupy k replikaci a multimaster řešení v Postgresu. Tak. No a poslední věc, o které bych tady jako chtěl mluvit, tak je ten connection pooling. Pokud jste někdy vyvíjeli nebo používali Postgres a potřebovali jste velké množství konexí, tak určitě jste narazili na různý problémy, které jsou s tím spojeny. Vy sice jako můžete udělat to, že v konfiguraci Postgresu nastavíte prostě max connection z 10 000 a ono vám potom jako umožní otevřít 10 000 spojení, ale v praxi jsou s tím různý problémy, protože každý to spojení, když je skutečně otevřete, tak tam prostě budete mít 10 000 procesů na úrovni operačního systému. Proč je to jako dělaný přes procesy? Jednak je to jednodušší na vývoj. Vlastně každý ty proces jako je izolovaný víc, než by byly izolovaný thready. A částečně to zase má ty historické důvody, podobně jako proč se používá bufferovaný I.O. Prostě podpora vláken, to, že jsou vlákna rychlejší, nebylo vždycky pravda na všech platformách. Jo, takže ve chvíli, kdy bychom chtěli podporovat některé operační systémy, kde ta podpora vláken jako není dostatečná, tak bychom měli problém. Jo, takže a současně jako historicky nebylo tak obvyklý, že byste měli potřebu mít prostě takovýhle množství konexí, protože když jako začal Postgres v tom 95. jako open source, tak jako rozhodně servery s 8 procesorama nebo 8 vláknama jako nebyly tak obvyklý. Že? Takže a dneska máte prostě servery, kde jako 256 jader není nic jako extrémního. Takže jsou návrhy přepnout to na vlákna. Myslím si, že to vlastně jako nic moc neřeší, protože ve chvíli, kdy se budete často odpojovat, připojovat, tak je na prd obojí, protože vždycky tam bude nějaká inicializace, která vyžaduje dost práce. A současně spousta toho overheadu nebo spousta těch problémů nesouvisí s tím, jestli máte vlákna nebo procesy, ale souvisí s tím, že máte prostě hromadu sessions, pro který musíte v té databázi sledovat nějaký prostě stav a uchovávat stav o tom, co můžou a nemůžou vidět a tak dál. A současně, když máte vlákna, tak oni sice jako sdílí víc paměti, ale o to víc musíte zamykat. Že? Takže jako ty procesy to řeší tak, že mají víc privátních kopií a pak jako nemusí při tom přístupu tolik zamykat za cenu toho, že se kopíruje paměť. Že? Takže spíš, co si myslím, že je pravděpodobný, je, že vznikne ten takzvaný connection pooling. Dneska jsou vlastně connection pooly běžně dostupný. V Postgresu zmínil bych třeba PG Bouncer nebo nějaký další procesy, které vlastně fungují jako proxy. Že? A jenom multiplexují nějaký omezený množství spojení, tak, aby tam nemuselo těch procesů být tolik. A existuje patch, který funguje podobně jako ten externí connection pool, akorát je prostě manažovaný Postgresem. Takže vy, když jako nastartujete Postgres, tak automaticky tam budete mít jako connection pool, přes který se můžete připojit a vypadat to bude zhruba nějak takhle, že kromě těch tadyhle několika základních, jako z těch standardních procesů, kdy se do Postgresu napojíte přímo, tak tam prostě poběží nějaká proxy, která bude mít otevřený jiný port a když se ty klienti k němu připojí, tak budou sdílet nějaký omezený počet spojení. Čili fakticky to jako nebude snižovat nároky těch jednotlivých procesů, ale umožní to vlastně, aby třeba aplikace, které jsou napsané tak, že vyžadují hromadu spojení, z nichž většina je
IDLE, vlastně nepracuje současně, tak aby mohli používat Postgres. A kromě toho se samozřejmě bude dál pracovat na různých interních optimalizacích, tak aby prostě se umožnil skutečně větší počet aktivních spojení současně, i když samozřejmě tam se naráží na nějaký úplně jednoduchý omezení. Prostě když máte 256 jader, tak jako fakticky nemůže současně běžet víc než 256 vláken, který by vytěžovali procesor. Že? Ve chvíli, kdybyste měli samozřejmě jako bottleneck na I.O., tak můžete jako běžet víc jader a nějakým způsobem se využívá líp ta storage, ale stejně tam je nějaký menší násobek, na kterým už to jako zlepšovat nebudete. Se ten výkon jakoby neporoste. Čili my, když jako děláme konzultace, tak stejně max connections jako v těchto těch vysokých číslech, jako je 10 000, tak pro nás je prostě red flag. A myslím si, že to bude fungovat i dál. Jako. Tak, tohle to jsou ty hlavní projekty, o kterých já jsem chtěl dneska mluvit. Vidím, že mi čas vyšel v podstatě úplně přesně. Nicméně, pokud jsou nějaké dotazy, rád je. Já tady vidím první. Já ho přečtu. Co problém se ztrátou transakcí u synchronní replikace v případu pádu mástra a nedostupné repliky? Jo. No, já si úplně jako nepamatuju přesně, v čem ten problém jakoby byl. U Postgresu, abych jako řekl, jako, jak funguje synchronní replika, tak vy, když jako něco zapíšete na mástru, tak ono se potom jako čeká na to, než vám ta replika vrátí, že komitnuto. A ve chvíli, kdyby jako přerušíte to čekání, tak vlastně jako nevíte, jestli se to zreplikovalo nebo nezreplikovalo. Já nevím, jestli to je přesně tenhle ten případ, ale tohle to je vlastně jako v principu neřešitelné. Je to úplně to stejné, jako když vy pošlete, máte jeden nod, pošlete mu commit a než vám vlastně přijde potvrzení, než jako se tam zapíše do transakčního logu prostě ten commit record, tak to přerušíte a vlastně jak jako nevíte. Ale jako, že by byla někde vyloženě jako ztráta dat v tom smyslu, že vám Postgres něco potvrdí a pak se to jako ztratí, myslím si, že o ničem takovém jako nevím. Jo. Jo, tam bylo varování. Jako, ano, ve chvíli, kdy tam ten commit čeká na tu repliku a vy přerušíte to čekání, zmáčknete Ctrl-C v konzoli nebo něco takového, tak se vám to vypíše jako OK, tak se to potvrdilo, je to lokálně zapsaný, ale nepřišlo mi potvrzení od repliky. A obávám se, jo, takže to já myslím, že chápu, jako v čem je ten problém. No, se to jako, na té synchronní replice se to zapíše lokálně, potvrdí se to lokálně, ale než se to potvrdí klientovi, tak se čeká na tu synchronní repliku. A když to jako přerušíte, to čekání, tak Postgres vám vypíše, jako, je to komitnutý, ty jsi přerušil čekání, ale na té replice to zapsaný není. No. Obávám se, že to jako není v tom modelu té synchronní replikace, jak má Postgres, tak to jako není řešitelný. Jako, tam by se potom muselo řešit něco ve smyslu, budu komitovat až poté, co mi to synchronní replika potvrdí, a což ona si to komitne jako lokálně. A tam to má jako zase opačný problém, že jako ve chvíli, kdyby se to nekomitlo lokálně, tak replika může být jako dopředu a už jako nemůžete do ní replikovat. A nebo by se to muselo řešit dvoufázovým komitem, což jako existuje způsob,
ale tam jsou potom jako další vazby, že dvoufázový commit má různý negativní dopady na vysokou dostupnost v podstatě. Čili obávám se, že tohle to jako není jako řešitelný a vlastně neexistuje jako schoda, jak to jako řešit. To je jako bohužel neřešitelný. Tak, ještě vidím, že dopisuje něco. No, tak. Já myslím, že čas už se teda nachýlil, tak já nevím, jestli ještě má někdo nějaké další dotazy. Jasně, pokud ještě má někdo dotaz, ptejte se. Každopádně já si myslím, že přednáška nakonec nastavila Vlaďko Open Outu ještě o kus výš, než byl předem, takže já moc děkuji. Jinak samozřejmě, pokud by ještě měl někdo nějaký další otázky, nebo si chtěl jenom prostě pokecat a zjistit cokoliv dalšího o Postgresu a jak to funguje a tak dál, tak buď se může obrátit přímo na mě, na moji třeba firemní e-mailovou adresu, nebo může třeba napsat přímo do té postgresový do toho mailing listu. Pokud se na to cítí, nemám problém se pobavit. Pokud by třeba někdo chtěl napsat první patch do Postgresu, tak pomáhám s těmahle věcma velice rád. Tak jo, já teda ještě jednou moc děkuji. Skvělá přednáška. A doufám, že se příště uvidíme naživo. Mm-hmm.